vracíme přehled. Tak pojďme se podívat na kluky z Michálkovic. Také s rozvahou. Taky tady Domeček na jistotu hodně daleko, zapíchnutý žebřík. On kajurí, že daleko, ono to jináč nende vylíst. Viděl jsem tam někde Miruna, myslím, že tady zrovna to je on na druhém úseku. Jo, to je jasná věc. Marek Peterek. Tak takhle to dali kluci dohromady. Jo, jo. S dorostenci mladšími. A udělali dobře. Není důležité zvítězit, ale zaběhnout si tady v Jablonci. Je to zase zkušenost. Tak mě už dej tu proudnicu. A to vypadá na střelku. Já bych řekl, že to je Maťa Střelka.